Chvalský zámek hostí výstavu Loutek. Ta mapuje jejich vývoj v letech 1850 až 1950 a návštěvníky provede stoletím, kdy patřila tvorba Loutek k české tradici. Hned na začátku se naši návštěvníci seznámí s loutkami, které byly určeny především pro dospělé. Je to ta polovina 19. století. A dál je vidět, jak se loutka vlastně měnila, jak měnila svůj ráz. Ve 20. století se výrazně zmenšila oproti té dramatické loutce a byla určena především pro děti. Mezi dvěmi sty loutek ze sbírky manželů Jiráskových stojí mimo jiné za povšimnutí oblíbená trojice postaviček od Josefa Skupy. Máme tady Hurvínka i Špejbla a také Máničku, tak jak ji dnešní děti neznají. Je to totiž Mánička, která byla vyrobena podle návrhu Jiřího Trnky. Jak bývá v těchto prostorách zvykem, je výstava rozdělena do dvou částí. Jedno celé podlaží je připraveno především pro děti. Zahrnuje interaktivní část výstavy, kde si děti můžou vyzkoušet, jak se takové loutky vodí. Určitě zaujme velké stínové divadlo nebo divadélka pro marionety či pro maňásky nebo vařečkové loutky. Nechybí ani tvořivé dílny, kde si můžete vyrobit vlastní loutku. Výstava je k vidění denně od 9 do 18 hodin a to až do 25. srpna.